pak jsou ještě moje kočičko. Další kočička. To jsou ještě hodný kočičky. Všude. A teď zavoláme kočičky na papání. A to jsou bláznivý kočičky už. A kde jsou všichni ještě? Ještě jedna. Tak dáme masíčko, tak počkej. Ano, ano, už vás slyším. Letí první kus masa? Druhý kus masa? Ano. Třetí kus masa? Ještě víc vrčet neumíš? No a kočičko. A micinko, jsi žádná maminka, veď? Ne? Bo ještě dostaneš. Budeme si pojít na ty zlobivce, jak učej. Povíš mi to ještě. Mňam, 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 mňam. A co pak mi povíš ty? Jovr. Tak si pohradíme macíka. Teď macíku. Ty seš nejchodnější vždy. Dáš mi kousnout, daj mi kousnout. Mňam. Hele, macíčku, koukej, mám velkou křapku. Hele. Jsi normální, ty jsi mu. A pucík si to odtáhnul sem. Dej mi kousnout, pojď sem, neutíkej mi, já chci taky. Pucík. Nevrš na mě a dej mi kousnout. Dej mi kousnout. Pucíku. Dej mi kousnout, ty potvora mňavá. Aspoň tě nevrčíš, veď. No jo, ty jsi žádná maminko, veď. A mečíka taky nevrčí, veď. Utíká, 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 utíká. Ham, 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 ham. Ohoj. Nám to píská tady? Jezeru nám taky ještě někdo píská. Už to velký. Ticho buď.